Jo, dneska tady máme další videjko. V dnešním videu bych vám chtěl tak nějak vysvětlit, proč nehraju víceméně už matchmaking. Děkuji moc Gonmnu a potom děkuji Kubíkovi, Lakatrině, že si pamatuju dobře, a Harrisovi, díky moc boys. A budu rád, že dáte samozřejmě like tady to videa, odběr pokud nemáte. Minimálně ne na mainu. Asi dost z vás ví, že aktuálně se snažím dělat, že to Road to Global s tím non-primem. A zatím, abych jako zjistil nějaký faktory třeba, který potřebujete na rank up a tak dále. A zatím, co se mi jako povedlo zjistit, když to tak řeknu, je to, že v téměř prostě z 90% hrách jsou cheatři. Aspoň jeden cheater. A z těch v herde jsou cheatři, prostě jsou to skoro vždycky HVHčko a aspoň jeden rage, takže prostě prakticky ta hra je nehratelná. Proč teda jako hrát matchmaking, nevím. Ano, chápu, asi každý by jednou chtěl dát globála, i já jsem samozřejmě dal globála, ale to bylo ještě v době, kdy prostě nehrálo se prostě tak, jak se hraje teď, nebylo free to play CSGO, nebylo tolik cheatů, a, jako cheatů obecně a tak dále. Ale v dnešní době to je fakt jako hrozný, jo, a i to stejný na tom normálně Prime Global meč, prostě tom, taky se tam hrál, samozřejmě, a i tam, prostě tam teda nebyly většinou HVHčka a vyloženě třeba nebyly Rage, ale prostě byly to cheatři, který prostě bylo jasný poznat, že cheatujou, takže ať Prime, non-Prime, jakkoliv Trust Factor by řekl, prostě šance, že tam bude cheater, je poměrně vysoká. No, jediný teda, nebo nejjednodušší řešení samozřejmě face it, protože mám takový pocit, že ESEA free není, tak můžeme hrát face it free, že jo. Co na to potřebujete? Nepotřebujete žádný prime, nepotřebujete 21. level, musíte mít ale 40 hodin nahráno, což na to podle mě, abyste získali prime, i kdybyste fakt full tryhardili, tak vám to zabere podle mě víc času, minimálně to čistý, jo, protože 40 hodin. Oni podle mě to není 40 hodin in-game vyloženě, ale prostě 43 prostě ve hře, takže zapnete si menu, dva dny prostě v kuse necháte běžet CSko a máte to a můžete jít rád face it. Proč, jaký má výhody face it a tak dále, krom těch klasických výhod samozřejmě, jakože má 128 tykový servery, takže sám o sobě ten zážitek bude o něco lepší na těch serverech. Že tam nebudete potkávat cheatry, to je samozřejmě jasný. Tím, že to má vlastně ještě vlastní anti-cheat, který, ano, dá se určitě nějakýma drahýma cheatama bypassnout, ale zaplý nejde tak jednoduchý, co to u těch cheatů, co stojí třeba snad, někdo mi říkal 100 euro měsíčně, nebo prostě fakt pálku, jo, takže prostě šance, já jsem třeba snad nikdy nepotkal cheatra, jo, mám tam nějakých, já nevím, třeba 300-400 her a nikdy jsem tam ještě cheatra nepotkal. A to jsem to právě zkoušel na Smurfu vlastně, na svém druhém Prime účtě, kde tam mám teda level 2, mám tam odehraných pár her a ty hráči, to už není jak dřív, kdy prostě už na level 2-3 se rovnou dostali prostě lidi, co hráli jako globál, ale jsou tam prostě hráči, co hrají jako MGčko a já jsem se připravil jako na Smurfu prostě, jo. Takže je vidět, že dost lidí serete matchmaking, nehrajou to a vidí, že prostě jít hrát face it je mnohem lepší, takže jdou hrát face it. Takže to nebude tak, že budete hned dostat nakládačku, ale zahrajete se tam proti jako slabším hráčům než globál, nebo jako proti vyrovnanějším hráčům. Takže samozřejmě nevidím důvod prostě pokračovat v matchmakingu. Ano, chcete mít rank, asi to jo, ale jinak vám říkám, ať si všichni budou vyzkoušet face it. Jak jsem říkal, jestli má někdo pak face it level 7 a víš, tak se mi může přidat, když tak, jmenuji se to Monosak. Protože na tom main účtu právě chci rád už jenom jako primate, nebo hlavně primate s váma. Tím, jak mám to koupený, tam si to můžete samozřejmě pak koupit, můžete vyhrát nějaký různý věci, ale o tom už někdy jindy, když tak. Takže na tom main účtech bych chtěl hrát spíš prostě s lidma, u kterých budu vědět, že se prostě snaží, bude s nimi dobrá komunikace a tak, než abych dostal nějaký randomáky do týmu. No a pak na tom Smurfu se budu snažit taky samozřejmě hrát face it, ale tam spíš jako solo nebo prostě na chill, uvidím, jak to moc bude easy rank level upnout nebo ne. Protože o té jako šestky už to jako není tak easy, že to sám potahám. Tak jo. Doufám, že jsem vám vysvětlil ten hlavní důvod, proč se matchmaking už nevyplatí hrát. Taková jenom teaser, co vám chci říct. Tak myslím, že někdy v druhé polovině tady toho roku má být ta hra od LoLka.
respektive od Riot Games, samozřejmě ty tvůrci LOLka. Myslím, že se to jmenuje Project A. Mám takové pocit, že se to jmenuje Project A. Ta hra, myslím, že má být free to play, doufám, že jo. Ještě se musím podívat na nějaký předpokládaný hardwareový požadavky. Ale ono to je za půl roku, takže uvidíme, to už třeba budu naprosto v chillu s tím letím. Ale ta hra samozřejmě není úplně jak CSGO, ale to si pamatujete, jaková nejpoobdobnější hra, která je, dejme tomu, na e-sport, jakože ano, jsou nějaký hry, jako je, jak jsem řekl, nějaký biatlon, něco takového, tyhle ty hry jsou ještě podobnější CSku, ale prostě ty e-sportově nějak jako nebyly, nikdy se někam nedostaly. Overwatch, jo, Overwatch to někam dotáhl přece jen, tak předpokládám, že tady ta hra to asi taky někam dotáhne. A ta hra není právě vyloženě zase jako Overwatch, protože Overwatch nebaví, tam je takový jako až příliš, prostě bych řekl, až příliš jiný prostě od toho CSka, tím, že tam máte různý ty spele a tak dále. Proto ten Project A má být jako něco mezi tím, prostě jo, mají tam být taky nějaký divný smouky, spele a tak dále, ale až ne zas tak jiný, než prostě jako je v CSGO a ne tak moc jako je v Overwatchi. Doufám, že to chápete, prostě se jednoduše podívejte na tu hru, jak vypadá, já o ní ještě budu dělat víc. Ale co oni tam právě zmiňovali, tak je prostě vyloženě upomínka, o které se začalo strašně mluvit zase, tak je ten, že prostě hlavní, na co se soustředí, je prostě anti-cheat. Že obecně samozřejmě v FPS hrách, to je prostě problém, tam je to odpradávna prostě, že jo, v 1.6 se prostě už se cheatovalo, protože v nějakých hrách jako třeba LoLko, tam jako dá se tam cheatovat samozřejmě, ale jako pak udělat nějaký anti-cheat je docela jednoduchý, tam spíš nějaký makra, tyhle věci fungují, proti kterým tam jsou určitě ochrany a je to tak ta hra udělaná, aby tam prostě nemohly být ty cheaty víceméně. A nějaký cheaty samozřejmě, jakože máte goldy navíc, prostě nejde, to je v podstatě, nebo já nevím, jaký cheaty by vůbec mohly být v LoLku, že jo, nebo v takovéhle hře. To bylo jako, že byste třeba dostali za kill deaknem místo $300 1000, což prostě potom žádný cheat nedokáže. A nějaká jiná e-sport hra, prostě tam ty cheaty prostě moc nejsou. CSGO je tím hodně postihli tím, že je to FPS hra a Valve prostě nemá ty práva na to, aby fakt to mohlo likvidovat. Tak u toho Project A, když říkali, že se fakt soustředí ten anti-cheat, tak jsem si říkal, že bych prostě se vrhnul do té hry, ponořil se do ní, nastudoval ji hned od začátku a snažil bych se jako... Neříkám, že vyloženě přejít na tu hru, že bych hrál třeba jenom tu hru, uvidím, když mě ta hra nebude bavit, tak na ní jaký hrát nebudu. Ale jenom říkám, že když mě ta hra bude bavit, tak se budu na ní třeba i soustředit v chvíli více na CSko. Tím budu mít čas samozřejmě třeba vybudovat se ještě víc lidí, přilákat k té hře a tak dále. Uvidíme. Jenom vám to říkám, že Project A až vyjde, tak si pište, že budu se o té hře, o tu hru zajímat, ale pokud tam budou cheatři jako tady, tak uvidíme. Jak jenom říkám, ta hra, docela na ní čekám, snad dobře dopadne. A vy, mezi tím, než vyjde ta hra, ano, samozřejmě ta hra nebude jak CSko, ale než prostě se něco dál bude dít, tak běžte hrát Face It. A uvidíte se dobrý level, pak třeba si se mnou budete moci zahrát. Tak jo, mějte se. Všechno máte snad v popisku, nebo respektive odpovím vám v komentářích, když tak, a čau.